Čau, tady Freeskur, vítám vás u tohoto dalšího videa a v dnešním videu se vydáme s Petrem Macháčkem do skateparku Podbaba. Určitě už to znáte, Petra Macháčka znáte z mých videí, skatepark Podbaba už taky znáte z mých videí, co určitě ještě znáte, můj merch, OK, můj krásný No Family merch na webu freeskur.eu nebo na kamenný prodejně Gizmania. A co ještě, přihlašte se na můj tábor, na můj koloběžkářský tábor pro začátečníky i pokročilé ve Stráži pod Ralskem na www.skutkem.eu. Je to všechno pro začátek, všechny informace, razím do auta a uvidíme se tam. Čus. To jsi hodně překvapil. Ahoj. Byla hodně rychle domluva. To víš, to musí být. To se cení, kamaráde. Ty krás, tak jsem zvědavej, no. Mám teďka půjčenou na týden Vitaru, tak jsem zvědavej, tam to vejde. Je to taky větší, no. A není to úplně jako velký SUVčko. Je to malý SUVčko, no. Dobrý, střecha, pojď. Jo. Už jsme tam. Tak? Aha. Super. Legi máš, jo, dobrý, na druhou stranu. Tak jo, jsme v autě, Petr Macháček, ahoj zase. Čau. Čau. Jsem zrovna psal a on, jo, zrovna jedu do Podbabu a já, jo, tak to jedem spolu. Spontánnost. Yes, nejlepší. Už jsem tam byl, jednou jsem tam točil video, viděl? Já jsem viděl, no. A? To vypadá, jsem byl zamlouvaný. Podle mě tam dneska byl úplně somy. To jo, no, protože ono před chvilkou pršelo. Bylo to krásně střešní okýnko, ej. Mám teďka půjčenou na týden Vitaru, díky moc Suzuki. A tak, no, mám Vitaru v automatu, což je poprvé, co mám vlastně jakoby automat, nebo řídil jsem automat, když jsem si půjčoval takový ty auta. Teďka poprvé jako žiju s automatem a je to hrozně velký rozdíl, prostě je to úplně co jiný. Je to pohodička do Prahy. To no, ale jakoby normálně si říkám, že bych radši měl toho Swifta, no, baví mě to víc ten manuál. A nejsou to jenom nějaký kec, abych vypadal jako frajírek, ale prostě fakt mě to baví víc. To je dobře, že to takhle cítíš, to je právě o tom, no. Chlapi tak mají, že víc většinou baví jako si řadit, viď? Yes. Ej, jsme teďka už tady, skatepark. Bába, Podbaba na bábu. Tady vynáváme už kolo, já teda půjdu si pomoct Petrovi. Každopádně, jsme tady, jsem zvědavý, kolik tam bude lidí. Doufám, že tam bude sucho, což by mělo být. A doufám, že si pořádně zajezdíme. Tak, jsme ve skateparku, je tady poměrně dost lidí na to, že před chvilkou přestalo pršet. Nevadí, přepínám na GoPro a jdem si zajezdit. Yes, ještě se musím teda vyměnit kolečka a mám dokonce už nový chránič na kolena, takže budu safe. Yes, jdem na to. Tak jo, přepl jsem na GoPro, teďka se ještě vyměním kolečka a jdeme jezdit. Yes, takže, hele, mám tady nový chrániče, takže jsem zvědavý, jak budou fungovat. Ale každopádně, co mám tady, tak ještě jsou nový kolečka, protože i když je mám krátkou dobu, tak za prvý zádu to kolečko je naprosto zničený z toho, jak jsem jel Petřín a brzdil jsem samozřejmě, vidíte, brzda úplně rozsvařená, kolečka se úplně v háji a vepředu to kolečko se mi slíká, jo, takže mám tady nový kolečka, který si teďka vyměním. Super, že musím vyměňovat ty vole ložiska. Krásně nový. Ještě to vzadu. Tak kamaráde, teď jsem dal dvakrát po sobě věc, kterou kdybych natočil, jak se stojí všichni ze sedu. Ty krávo, kámo, to kolo je úplně v hajzlu. Čus. To je úplně v hajzlu to kolo, ale jako úplně. Yes, paráda, kolečko vyměněný. Easy business. On má chrániče, ty vole. Mám je na sobě a už mě to nebaví nějak, už to je nějaký jako nepohodlný. Funguje to asi, no. Můžeš, no. Vám. Teď co bych chtěl dát, tak tamhle taky ten box. Tak nejdřív přišede, pak přišede bar. Ty vole, no. Vole. Ty
ty vole, chápeš to? Ty králo! Kámo, já to mám natočený. To se posedal. Mám to natočený. Já ty točím, vole. Ty natočený. Myslím, že jo. No jasně, mám to natočený. Tak, konečně jsem se naučil Oppo Feeble. Takže co tady dám? Oppo Feeble Whip Out, Feeble Bastion Out. Samozřejmě, že když mám kameru, tak to prostě nejde. Je to tam. Jsem to už vodil krásně na kameru. Po Feeble Whip Out, Feeble Barrel Out. Dobře. To už jsou sérky normálně. To je teda Oppo Bar, teda Oppo Boron, aby se chvíl. Na Frombor. Frombor. A ty to skáčeš jako z té strany, nebo naopak? Naopak. No. Je tam, ale jako byl tam. Ale Oppo Feeble. Ty vole. Vody je z toho traka nahoru? Ne. Jako voda tak, no pak jsem to obklouval. Já bych to chtěl vidět, že bys se zdál, aby z traka nahoru, tam bys se otočil a něco z toho railu dolů. Třeba bor, kobar. Kobar. To by byla se. Žiješ v jiném světě, hoku. Ne, koukej, já ti ukážu. Ty nežiješ, takhle, ty nežiješ v mém světě. Pojď za mnou, já ti ukážu tu serku a ty dáš hned taky. Dobře. Jedeš ty, jo, úplně na pohodu. Vůbec neřešíš nic. Tak jsem se jako otočil jako že nic. A jedeš prostě, a tady ještě do toho kluci mahnuli, a tady třeba triple. Dobře, tak já zkusím toho traka, ty vole. Ještě to báro do toho. To nejede. Ej! Počkej. Nemám rozvázanou tkaníčku, který hajzl to řek. Já mám radost, já jsem si dal traka, takže já jsem spoko. Yes. No, starý kolečka, měl jsem je měsíc a už jsou jako rozvážděný, ale myslím, že někdo by je mohl zužitkovat, i když teda nevím komu se. No jo, tyva, to jsou takovýhle kolečka, který se asi někomu nevejdou jen tak do desky. Ale hoši, kdo chce kolečka nový, oni jsou starý, ale jako... Ne, počkej, to nebude jen tak. Uděláme to jednoduše. Dvě kolečka, dám to jednomu člověku, kdo vyhraje kámen, nůžky, papír. Ne, chci to dát jenom jednomu, protože prostě jsou to dvě stejné kolečka, no. Jeden je sice sjetý, druhý je trošku se odlepuje, myslím, že někdo to zužitkuje. Pojďte, počkej, kolik vás je? 2, 4, 5, 6, 7, 8. Nejdřív 4 proti 4. 1, 2, 3, teď. Ty vole, to bylo rychlý, a teďka vy 4. 1, 2, 3, teď. Jest, my dva teď. Tak jo, a pojď. Raz, dva, tři, teď. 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 Yes. No a teďka vy dva, no, kdo získá. Tak jo, počkej, a pojďte fandit, musíte fandit. Pojďte, jej. Tak pojď. Raz, dva, tři, teď. Ty kráso, tak tady máš kolečka. Starý nový kolečka. Ty jsi mu dal jedno, jo? Tak to seš frajer, ty vole. Frajer, dobrý, tak to jste frajeři. Tak jo lidi, dojezdil jsem, karta je plná, takže hodina záznamu, co se stříhám, jsem 10-minutový video. Teď je konec pro dnešní video, co vám video líbilo, dejte určitě palec nahoru, určitě se přihlašte na náš tábor, nebo na můj tábor, skutkem.eu, sejte mě na Instagramu, instagram.eu.
instagram.com/freescoot, kupujte mu merch, to všechno znáte, freescoot.eu. A hlavně přijďte 26.5. do Bratislavy, do skateparku Petržalka. Všechno máte v popisku, já se s váma loučím a u dalšího videa. Ty s váma lidi. Jsem freescoot, se mnou jde celý klub, děláme hluk, se mnou jde celý klub. Já jsem freescoot, se mnou jde celý